tak vlastně dozvěděl jsem se to po posledním zápase, když jsme hráli za juniorku s Wensdorfem, kdy mi trenér si mě zavolal a řekl mi, že bych měl na přípravu normálně s A týmem. No. A co jsi mu na to říkal? Tak byl jsem šťastný, že jo, tak proto jsem víceméně šel po tom zranění do té juniorky, abych se tam rozkopal a zase to tady zkusil, no, po té delší pauze. Takže to působení v té juniorce splnilo svůj účel zatím? Určitě, no, tak já jsem měl jako jiný nabídky a rozhodl jsem se takhle jako pro tu juniorku, že jsem chtěl vlastně trenér Šmíkal, tam byla taková dohoda. A splnil to asi účel, no a jsem rád, že jsem tady zase. A rozhodl se pro tu juniorku právě proto, že jsi chtěl ještě zabojovat třeba o to Ačko ve Slavii? Určitě, no, určitě. Myslím, že jsem tady byl krátkou chvíli a chtěl bych dokázat, že se tady o to porvu, no zase. Máš za sebou zátěžové testy, jaké byly? No tak to je vždycky krušný, no, tak fotbalisti se na to netěšej, no, ale dá se to vydržet, no. Co ty vůbec očekáváš od zimní přípravy? Tak já se tady budu zkoušet prostě probojovat do toho širšího kádru nebo to a uvidíme, jak dopadnou ty přípravní zápasy a budu makat a uvidí se, co dál, no.